Autor jediného gólu dnešního zápasu Ondřej Migálik. I když autor nebo neautor? No asi spíš neautor. Nebylo to, určitě to nebyl záměr trefit na přední tyčku nahoru. Snažil jsem se dát balon před linii, myslím, že tam byl Bogy, takže jsem se to snažil nadspat před tu linii a naštěstí to bylo stečovaný tak dokonale, že to golman neměl a zasloužený, nebo ne zasloužený, ale pro nás určitě důležitý 3 body. Jak moc pro vás osobně bylo složité zachytit tempo toho zápasu, protože hrálo se to docela ostře? Musím říct, že dneska to nebylo tak špatný. Oproti třeba zápasům, které byly na začátku třeba v Opavě, tak tam to tempo pro mě bylo ještě vyšší. A myslím, že dneska jsem do toho naskočil docela dobře, nebo hrálo se mi dobře, i když jsem za začátku třeba udělal nějaké 2-3 chyby, ale dechově jsem byl na tom docela dobře. To je docela plodné období, stal jste se otcem, vítězný gol. Asi vás to něco bude stát? Určitě mě to něco bude stát, ale jsem rád za ten gol. Samozřejmě byl pro malýho, doufám, že malý bude zdravý. A pro mě to bylo strašně důležité po té době, co jsem hlavně v České lize neskoroval. A doufám, že mě to posune zase do nějakého sebevědomí výš a že těch gólů bude víc a že to hlavně pomohlo týmu ke 3 bodům, protože ty pro nás jsou strašně důležitý. Ondro, pocitově, vy jste za trenéra Pavla Vrby tady plnil hráče na pozici číslo 10. Co je vám vlastně nejvíc vlastní? Je to z lajny, nebo na desíce, nebo na hrotu? Tak úplně nejvíc vlastní, od malička jsem hroťák, takže asi ten můj nejvíc vlastní post je určitě hrot, ale odehrál jsem spoustu zápasů jak z kraje, tak na pozici číslo 10, takže nemám problém odehrát ten zápas na všech těch 4 pozicích vepředu, takže kam trenér usoudí, že mě postaví nebo nepostaví, tak tam budu hrát. Děkuju. Děkuju, taky, nashledanou.